jsem řekl, ukážeme si, jak udělat Herexil superové kakao. Potřebujete na to mléko, samozřejmě kakao, nějaký hrnek a mikrovlnnou troubu. Tak. První, co potřebujeme, je kakao. Dáme. Máme takovouhle nádobu na kávu. Připravíme to bude na kakao. Dáme si. Jednu vrchovatou lžičku k poloměru klasický lžiček typu tato obyčejná, jsou to dvě. Teď jednoduše. Zalejme mlékem do půlky. Vemím již změnil lžičku a promíchám. Půlka hrnku a kakao dám do mikrovlnné trouby na minutu nebo trochu méně. Tak, mám to připravené v troubě. Jdem to střihnout. Mezitím, co se nám kakao ohřívá, vezmem zbytek mléka. Třeba by to bylo třeba takhle. Prosím. Já jsem to dělal ze zbytku. Promíchám. Hezky promíchám tu krabici, hezky do stran, nahoru dolů, tak. Tak to nemám akorát cinklo. Je jedno, v jaké teplotě ho vyndáte, jestli bude teplé, nebo akorát. A teďka udělám opět tři. Tak a teď si ukážu, prosím to. Mlíko míchali. Když to doleje a na konci krabici zmáškneme. A nic se nestalo. Aha. Moment, tady nějaký fík. A už. Přesně tohle jsem chtěl. Se stalo. Z toho mlíka, jak jsme promíchali, se stala pěna. Tak, pokud jste blázen, můžete si to ještě víc ohořát, ale ona tam pěna vám splaskne. Ale lepší je si to nechat takto. To by bylo celé Herexil kakao. Já děkuji, že jste sledovali dnešní video. My se uvidíme u další produkce. Viděli jste video od kanálu dameherexil.cz. Pro podporu kanálu stiskněte tlačítko odběru či like. Taktéž můžete se podívat na naše nové webové stránky či zaštívit na náš Patreon. Taktéž můžete se připojit na náš Discord server, kde společně hrajeme hry, natáčíme a streamujeme.